odjel na rok studovat do zahraničí. Kdo by spíš zbalil tu nejhezčí holku kluka ze školy? Kdo by spíš skočil bungee jumping? Kdo z nás je největší egoista? Ego máš až na strop. Kdo by se spíš nechal vyhecovat k nějaké kravině? Kdo by spíš neudělal jízdy v autoškole? Mám taky pocit úplně trošku, že jsi mi co pojebal? Kdo by se spíš nebál vzít do ruky hada? I'm a snake. I'm a slither little sneaky snake. Kdo je větší bordelář? Udělej bordel Prahu, udělej bordel Brno, teď. Kdo je odvážnější? Jsi nebyl blízko smrti. Hlavně, že ty jo, vole.